Dámy a pánové, dobrý den, děkuji, přátelé, jsem velmi rád, že vás tolik přišlo. Je to snad taky díky tomu, že na tadyhle tu akci se nedávají žádné místenky, kdo sem smí přijít, takže jste všichni sem přišli sami a dobrovolně, my si to vážíme. My jsme se s některými z vás na tomto stejném místě ve stejnou hodinu a ve stejný den už jednou potkali. Myslím, že někteří z vás už jste tady v tu chvíli byli. Bylo to v šílené covidové éře, když bylo, kdo na to vzpomíná, všechno zakázáno, jakékoliv shromažďování lidí bylo zakázáno a dokonce i bez roušek zejména zakázáno. No a já jsem se potom několik let soudil kvůli tomu svému tehdejšímu krátkému proslovu, že jsem tady byl a mluvil, když to bylo zakázáno. Takže doufejme, že dneska už je to jiné. Já dneska nečekám nějaký atak úřadů, ale spíš mám strach, že nějací naši političtí odpůrci, kteří nechtějí slyšet nic jiného než své vlastní názory, tak mohou vytvořit tady nějakou nevhodnou kulisu. Ale já myslím, že to zvládneme. Chtěl bych říci, že 28. říjen je vážný den, a ve vážný den se mají pronášet vážné projevy a já musím trvat na tom, že vážný projev je projev připravený a psaný a proto psaný projev se potom musí také číst. Já kladu velký důraz na to, že proslov, projev je něco jiného než internetový podcast, kde se nestrukturovaně hovoří na všechny strany. To jsou úplně jiné žánry, takže dovolte, abych já si vzal kruce tenhle ten připravený papír. Ještě jednou bych chtěl říct, že si velmi vážím toho, že jste přijali naše pozvání. Scházíme se před budovou a před tímto reliefem, kde byla vyhlášena před 105 lety Československá republika. Od tohoto okamžiku se de facto datují dějiny moderní státnosti naší země. A scházíme se zde právě my, kterým o naši republiku tolik jde, a scházíme se z tohoto důvodu právě zde. Tuto zásadní událost našich dějin, o níž bude dnes na jiných fórech jistě pronesena spousta převážně, napsal jsem si v prázdných, ale když jsem teď jel v autě, tak jsem to škrtnul a řekl jsem jen formálních slov. My to chceme připomenout vážně. A optikou této události se navíc chceme podívat na náš nepříliš radostný dnešek a na akutní hrozbu, která bude v tom, že se rysuje to, že na myšlenky 28. října bude zapomínáno. Pro naše rodiče a prarodiče, ale když tady vidím ty mladší generace, pro mě to byli rodiče a prarodiče, pro vás mnohé už prarodiče. Pro generace, které přežili útrapy první světové války, byly události 28. října 1918 zásadním zlomem. Po třech stoletích habsburské nadvlády a po čtyřech letech válečných hrůz nastal konec války. Současně s tím došlo k rozpadu habsburské monarchie a zrodila se naše republika. Nesla v sobě mnohé rysy této přelomové chvíle. Nejenom velké vlastenecké nadšení, ale i zděděné, i nově vzniklé národnostní problémy. Ekonomika byla válkou zcela vyčerpána. Ještě, že jsme měli Rašína a vyhnuli se poválečné inflaci, která v ničivém rozměru probíhala ve všech zemích kolem nás. Naši předkové
si také začínali uvědomovat souvislosti a naší závislost na měnících se velmocenských poměrech. Radost a naděje však v tu chvíli mimo veškerou pochybnost jasně převládaly. Vznik samostatné a svrchované Československé republiky byl vyvrcholením společenské, ekonomické a kulturní emancipace, kterou si Češi dlouhou dobu přáli a ke které v 19. století a na počátku 20. století směřovali. My víme dobře, že euforie a nadšení nejsou na věky a že hlavně nestačí. Již po dvou desetiletích se ukázalo, na jak vratkých základech naše státnost a suverenita stály. Hitlerovi stačila krátká doba a z Československé republiky zbyly trosky. Pro české Němce byl sám koncept republiky od samého počátku nepřijatelný a bez válečné porážky Německa v roce 1918 by vznik naší republiky nikdy neakceptovali. Při první příležitosti také usilovali o její rozbití. Iluzí se ukázalo být i zahraničně politické opření se o západní velmoci. Nechceme to většinou slyšet, ale Mnichov byl logickým důsledkem tehdejší situace, tehdejšího evropského vývoje, nebyl nečekanou, netušenou katastrofou. I skutečnost, že jsme se po druhé světové válce dostali do Stalinova područí, s tím vším souvisela. Teprve listopad roku 1989 oživil naděje 28. října. Na události, které po 17. listopadu bezprostředně, které v naší zemi bezprostředně následovaly, můžeme vzpomínat s hrdostí. Bohužel už jen vzpomínat. Dnešní vláda se od ideí svobody z počátku 90. let stále více vzdaluje, což vyvolává frustraci stále se zvětšující části naší společnosti. Ale ani frustrace nestačí. Frustrace není politickým programem. Musí být rychle nahrazena pozitivní politickou aktivitou. A té se musí zúčastnit každý z nás, nejen někteří za nás nebo místo nás. Nebude to snadné. Potřebnou změnu je a bude těžké prosadit nejen z důvodu naší domácí nejednoty, ale i jisté ochablosti a změklosti. Ale bude to těžké i z toho důvodu, že dnes už u nás doma nejsme sami. Už je tu s námi se všemi svými viditelnými i neviditelnými emisary a jejich ochotnými domácími pomocníky i Evropská unie. A my při jejím rozhodování o nás a za nás taháme za kratší konec provazu. Pro vlivné síly dnešní Evropské unie je národní stát a jeho existence už jen reliktem minulosti. Zrušením hranic a otevřením stavidel pro masovou migraci jsou v Evropě připravovány podmínky k vytvoření nové multikulturní společnosti. Lidé u nás to určitě nechtějí. Důsledkem je fatální odcizení evropských elit od normálních lidí
v jednotlivých evropských zemích. Jsme svědky násilného prosazování zelené ideologie, která člověka a přírodu staví do nesměřitelného protikladu. Jsme svědky nové etatizace a socializace Evropy. Snaží se nás přesvědčit, že česká státnost, národní hrdost, vlastenectví a obhajoba národních zájmů jsou jen přežitky minulosti. Nejsou. Že je to pouhé staromilství. Právě dnes, 28. října, bychom měli říci jasně a nahlas, že to pro nás přežitky minulosti nejsou. Že to, co před 105 lety vytvořili Masaryk, Rašín, Beneš a další, pro nás zůstává závazkem a cílem i do budoucna. Uchovat a ubránit naši státnost a suverenitu a předat ji následujícím generacím musíme cítit jako svůj závazek a jako svůj cíl. I my, i naše generace a i tady ty malé dětičky, které jsou tady dneska s námi, byly vybojovány za velkých obětí a v mimořádných okamžicích historie. V Bruselu však s jistou nadsázkou řečeno o nic jiného, než o anti 28. říjen už dávno nejde. Kéž by to měli na mysli ti, kteří v demokratických volbách dostali a budou se dostávat do čela dnešní České republiky. Abychom k tolik potřebné změně přispěli, musíme rychle hledat takové politiky, kteří by nás byli schopni k obratu a k novému zítřku dovést. Jsme tu dnes hlavně proto, abychom tyto své obavy řekli veřejně, s plnou vážností, s plnou naléhavostí. To bylo mé dnešní poselství k 28. říjnu. Děkujeme, že jste tady a kéž by se podobné hlasy ozývaly, jak už jsem řekl, i na dnešních jiných fórech, které se budou v naší zemi odehrávat. Vážení, děkujeme, že jste přišli. Vidíme, že nás není až zas tak málo a proto bych byl rád, kdyby tady to dnešní naše poselství zaznívalo jasně, nahlas, zřetelně a nekompromisně. Děkuji za pozornost.